Když jsme přijeli na sjezd nové dálnice A5 u Poisdorfu, nestačili jsme se divit. Rozhodně jsme nebyli jediní, kteří se mířili na slavnostní otevření. Krom nás sem přijížděly stovky aut a několik autobusů sváželo místní z okolních obcí. Na pozvání Michela van Hogna, rakouského performativního umělce, jsme totiž přijeli natočit otevření poslední části dálnice A5 z Vídně do Brna. A to si pište, že naši sousedé takovou událost oslavit umí. Je to neuvěřitelné, že sem dnes přišlo až 2000 lidí oslavit s námi tuto událost. Jsou tu nejen politici, ale také zástupci firem i občané tohoto kraje. Ukazuje to fakt, že jsme na tom spolupracovali všichni. Je to totiž důležitý projekt tohoto regionu a zapíše se do dějin tohoto kraje. Jsme tady v okolí všichni velmi šťastní, že ten projekt je hotový, i když ještě kousek k Drásenhofenu chybí. Ale i to už brzo bude a i zde se vrátí do obce kvalitní život bez aut. Zde se možná dostáváme k tomu podstatnému. Na té dálnici zde spolupracovali všichni, jak občanské iniciativy, místní podnikatelé, tak i politici napříč celým spektrem. Měli společný cíl – odklonit každodenní dopravní kalamitu z obcí na dálnici. Jsem velmi spokojený, protože jsem startoval tento projekt v roce 1998, když jsme uznali, že potřebujeme dálnici z Vídně do Brna. Právě tady v Poisdorfu jsme se usnesli, že ji potřebujeme a všichni jsme šli do Vídně za vládou, kde jsme řekli, že chceme dálnici. A teď o 20 let později otevíráme. Jsme díky tomu opravdu šťastní, protože jsme zde měli okolo 20 000 aut a 5 000 kamionů denně. A to pro nás bylo v posledních letech velmi těžké. Politice je spolupráce důležitá. Kraje, obce, země i Evropská unie. Musíme jít vpřed společně. Tak můžeme dosáhnout většího úžitku pro občany. Právě tento projekt dálnice A5 je krásný příklad. Spojuje náš region s Českou republikou i Evropou. Závěrem k politické kultuře našich sousedů bychom mohli dodat ještě jednu zajímavost. Nějak jsme nemohli najít ty naše známé české neprostupné bariéry mezi VIP zónou a místem pro ty takzvaně obyčejné. Všichni tu měli občerstvení zdarma. Jedinou výhodou politiků bylo několik zarezervovaných stolů v popředí a to, že jim to stejné občerstvení přinášeli číšníci. Je vidět, že ten fakt, že se tady spouští dálnice do provozu, umí v Rakousku oslavit víc než my. My to máme mnohem méně, řekl bych, formální a dokonce tady zpívají hymnu, což my neděláme a to si myslím, že je velmi pěkné. Víte, já si myslím, že tady je vidět, že v Rakousku nepřerušeně tady ten společenský život žil. U nás v době socialismu se ty vazby přetrhaly a mám pocit, že zatím od roku 89 se bohužel ta situace nestabilizovala a u nás je to pořád boj proti někomu, kdo je politik, tak je pravděpodobně někdo špatný, kdo chce něco zneužít a na mnoha místech je to prostě vidět a je to vidět i na takovýchto akcích. U nás, když otvírám dálnici, tak to skoro vypadá, jako bychom se měli stydět za to, že to u nás stavíme. Další záhadou pro nás obyčejné Moraváky byl nenápadný muž s uměleckou instalací u vstupu do stanu. Co má pro boha společného umělecká performance s dálnicí? Na to by se u nás zeptal každý. Půjčit si na chvíli parní válec? Kdo by to u nás vůbec povolil? Našel by se u nás vůbec někdo kolem naší dálniční lobby, kdo by chtěl s umělcem spolupracovat? I to se v Rakousku podařilo. Dálnice je to tak, že když dělám hlubotisky a jeden kamarád z Prahy, my jsme měli spolu ateliér v Praze a on mě naučil klasický hlubotisk jako grafiku a vždycky jsem o tom přemýšlel, jak to můžu dělat dál a to mě napadlo, že by se to dalo dělat s válcem a to jasně, že se to nabídne na nějaký dálnici, která se staví. A taky tím mě to zajímá, protože to je takové úplně čisté, když ještě neprojeli auta, když energie začíná se napínat, když se potom pustí a kdo ví, jak dlouho potom to bude existovat, ale ten moment předtím to cítit, být tam, zahájit to, protože já se cítím taky jako spolu stavitel ty dálnice zase v mysticistické straně a tak dále, zbytek vidíme na filmu. No. Bydlíš ve Vídni, ale hovoříš česky, často jezdíš na Moravu. Má to nějakou souvislost, že je to zrovna tato dálnice?
To je náhoda. Jsem tady velmi spojený s tím krajem, i s Dolním Rakouskem, i s jižní Moravou, tak se to tady stalo náhodou, že galerista u toho, který jsem zase vystavil, tak mě dal ten nápad, hele, tady staví tu dálnici, tak to udělej tady, ok, tak jsem to tady udělal. Ne? A co na to politici? Je to báječné, že se u tohoto projektu nezapomnělo na umění. Ekonomika potřebuje umění a umění potřebuje ekonomiku. A je skvělé, že jsou lidé, kteří si i u toho velikého projektu umění poradit s takovou velikou věcí. Umění na A5 je něco zvláštního a důležité je ukázat, že ekonomie a umění je velmi úzce spjaté a navzájem se potřebují. Kombinace dálnice a umění je jedinečný projekt. Podařilo se, že pracovníci na stavbě s umělcem spolupracovali a vzniklo dílo. Je to senzační, že tu došlo k takové symbióze a výsledek se povedl. Myslím, že tomu můžeme pogratulovat. Náš štáb z Poisdorfu odjížděl v silném zamyšlení. Bylo proto mnoho důvodů. Šok z mnohonásobně lepší politické kultury, z toho, jak si tamní umějí pomáhat, i z toho, jak přistupují k umění. Snad se i u nás jednou naučíme tomu vyššímu vzájemnému porozumění a spolupráci. Tak nějak to na závěr hezky shrnul Michel, když hovořil o své cestě k performance. Dnes jsem našel noviny na Kärntnerstraße. A byl tam zobrazený Josef Beuys a něco se mnou stalo, že jsem se do něho asi nějak zamiloval a do jeho práce, začal jsem ji zkoumat a přišel jsem na hodně věcí a začal jsem to, co on řekl s prostorem, sociální plastiku, tak jsem jako začal dělat dál s jeho nápadem a k tomu jsem se dostal zajímavým lidem, zajímavý pohledy a vlastně performance ve veřejném prostoru je dnešní umění, jako dnešní muzea pro lidi, kteří dneska žijou. A k tomu jsem se dostal taky všelijakým věcem i tady, teď tady stojíme. Nevěřil jsem tomu, že se to zvládne, protože někdy máš nápad, děláš na tom a nevěříš tomu i sám, jo? Ale potom přijdou lidi, pomůžou, dají ti nápady a z malého nápadu se stane potom opravdu realita a tím se může i lidi ovlivnit a v mojí práci je velmi důležité mír, protože hodně lidí to zapomíná, že to je vlastně princip našeho světa a komu to zbývá než umělcovi, aby to prosadil. Musikalische Unterstützung vom Stadtkirchendorf Chor Poisdorf, der auf dieser Bühne ist.